se takhle krásně o jiném počtu sešli při našem prvním vánočním koncertu v tomto krásném sále. Vánoční koncert, to je akce, která má jednu z nejdelších tradic tady v našem městě. Netroufám si říct kolik, ale pokud beru jenom tady tyto ty prostory, ať už to byl Jupiter klub, JKP, Združený klub pracujících, tak je to určitě více jak 50 koncertů. A o čem to svědčí? Svědčí to o tom, že zde v našem městě kultura žije a že zde máme spoustu šikovných, velmi šikovných lidí, kteří tu kulturu podporují svou aktivní činností. A že to je pravda, to jsme se mohli přesvědčit dnes, protože tady na těch prknech, na kterých teď stojím a mám tu možnost vám mluvit, se vystřídalo zhruba okolo 230 účinkujících. Všem vedoucím pěveckých sborů za jejich práci, za přípravu, kterou věnují nejenom vánočním koncertu, ale i dalším jiným aktivitám. Samozřejmě základní umělecké škole, jejímu řediteli Martinu Karáskovi, za to, jak krásné skladby jsme zazněli a slyšeli od tanečního orchestru nebo od smíšeného a samozřejmě pěvecké sbory, které se zde představili. Patří tedy díky jemu, ale především také vyučujícím ze základní umělecké školy a já jsem velmi rád, že můžeme spolupracovat a ta naše spolupráce je tady určitě vidět. A nezbývá mi nic jiného, než vám popřát krásné vánoční svátky. Opravdu snažte se prožít v klidu, buďte v pohodě, nenechte se rozhodit nějakými dalšími věcmi a především, jak se říká, celý ten základ našeho žití je v rodině. Takže ať je ta rodina fajn, ať se vám daří, ať vám Ježíšek donese hodně dárků a především, ať jste hodně zdraví. Takže všechno nejlepší, přátelé, do nového roku 2016 a věřím, že se zde v tomto sále budeme setkávat i při dalších příležitostech, při dalších kulturních akcích, ať už s našimi místními muzikanty nebo s jinými. Takže dovolte, abych ještě poděkoval také moderátorce dnešního večera, kterou byla Nikola Prokešová. A připít vám všem, nebo nám všem na zdraví. Takže hezký večer, jak už to bývá, samozřejmě krásnou tichou.